Ricordatevi. Ci sono tre foto. Non so brief andato. Kuba. Vita merdo! Před chvíli tady sekali a měli to otevřený, teď už ne, no. Poděrec. Ta
Ando, to někomu do nohy, ty vole. Rozběhni to, ale... Pojď tam! Toho jsem se bál, ty vole. Spartou.
Se rozjeď to, vole. No, pojď, ty vole, škoda.